Zdravíčko přátelé, vás vítám u mého dalšího make-upového videa. Tentokrát nebudeme testovat žádnou nějakou speciální edici, kolekci a tak dále, ne. Dneska budeme testovat make-up pro děti. A pozor, opět to nebude něco jen tak obyčejného, něco, co si vybavíte, když se řekne dětský make-up, ale možná jste to i někteří zaznamenali, možná věřím, že i určitě, že v DMku a možná i někde jinde, netuším, tak se objevil dětský make-up. No a prosím pěkně, jedná se o tady tohle. Má to tam zkrátka takový svůj vlastní stojánek a mají tam paletky, lesky na rty, tuším, že i masku na obličej a jo a třpitky. A tak jsem něco málo koupila. Teda z toho, co si myslím, že fakt bychom mohli do tohohle videa využít. Měla by to být teda značka opravdu zaměřená pro děti. Hlavně, co se mi líbilo, tak je to cruelty free a myslím si, že i ty ceny nebyly nějak přehnaný v porovnání třeba s nějakými make-upy z hračkářství. No a to nebudu dál protahovat, nezapomeňte se na mém Instagramu, zach tady odběr, zvoneček a nějaký milý komentář a jdeme na to teda více mrknout a hned to otestovat. Z tady této, dá se říct, kolekce jsem vzala 3 produkty. První už jsem vám, dá se říct, ukázala a jedná se o paletku stínu, měli tam 2 druhy, ale pozor, jenom 2 druhy obalů, ne obsahu, jo, to je celkem zásadní věc. Já jsem se rozhodla pro tady tento, vypadá to zkrátka trošičku jako ocas mořské pany, a k tomu jsem vzala lesk na rty, který je jak ocas mořský pany, takže by to přišlo, že to k tomu zkrátka ladí. Jinak teda měli tam více ještě nějakých lesků, já jsem původně chtěla vzít úplně jiný, byl tam naprosto boží lesk, měl nahoře takovou kopuli, a byla to v podstatě sněhová koule, akorát vevnitř byly třpitky a já už nevím, co tam bylo, myslím medvídek? A hrozně jsem to chtěla, ale byl rozdělaný a rozdělaný bych fakt si nevzala, protože kdo ví, kdo to na sebe dával, takže musela jsem se spokojit s ocasem mořské pany a na tom základě jsem vybrala i obal tady tohle. A poslední věcičku, co tu mám, tak jsou třpitky. Tady tyhle věci stály každá zvlášť asi okolo 150 korun a ta paletka mě vyšla na 300. No a vás určitě zajímá obsah té paletky. Jdeme na to. Pa, pa, pa. A je to naprostá barevná ujeťárna, což je podle mě dost očekávatelný. Strašně se mi ty barvy líbí, vypadá to opravdu dobře. No a vevnitř jsou 2 aplikátory. S tady tímhle druhým, s těma štětinkama bych asi nechtěla mít nic společného, úplně vidím ty dodřený oči. No a nesmí chybět zrcátko a jsou tady tuším tvářenky a lesky. Tyhle používat asi nebudem. No a udělala bych nějaký ultra duhový líčení, třeba každý oko jiný, jedno žluto oranžový a druhý modro fialový. Já stejně upřímně očekávám, že to bude jak kterýkoliv jiný dětský stín, ale třeba mě to překvapí. Na víčka dám korektor, ať vše krásně připravíme. A jdeme na to. Já bych jako první vzala asi tady tento oranžový. Tak to není vůbec špatný. Na dětský stíny je to lepší jak některé paletky pro dospělí. Vezmu trošičku světlejší a dám ho víc do středu. Ještě to dám pod oko samozřejmě, ten předešlej, jsem zapomněla. Opět trošičku zesvětlím. Takovej oranžovo-zlatavej. Tohle není vůbec zlý. Ty stíny budou asi všechny funkčně stejný, což je super. Za 300 kurňa. Rovnou přejdu na druhé oko. Jako první dám modrou. Ta je trošičku světlejší, než jsem čekala, ale i tak pořád dobrý. A možná jsem i ráda, protože ty oranžový to vypadá líp. Tady ty jsou už trošičku slabší, ale pořád vypadají dost dobře. Teď jsem zkusila ten prostřední stín, který je jakože světlejší a chytá výrazněji než ten tmavší. No a ještě zesvětlím a ten dám na začátek. Líbí se mi to. Kdyby mi někdo řekl, že tohle je udělaný dětskými stíny, tak mu asi moc neuvěřím. Teď si vezmu korektor a udělám cut crease. Cut crease bychom měli a teď do něj dáme nějaký ty světlý stíny. Mně se hrozně líbí tady ten žlutej, že tak ten je super. A teď ještě ten světlejší. A nejsvětlejší. Ten nejsvětlejší dám ještě i do koutku, ať to rozjasníme. A dám ho i pod obočí. Wow, tak ten vypadá hodně dobře. A jdeme na druhé oko. Vezmu teď úplně nejsvětlejší modrou. A dám ji do prostředku oka. A zkusím asi i tu fialovou. To se moc nechce teda. A na úplný začátek použiju ten stín, co jsme použili u oranžové. On mezi tou modrou se přizpůsobí. Co na to říkáte? Tohle dětskýma stínama. Já jsem nadšená. A že to i pro děti pomalu škoda. Možná dám třpitky do cut crease. Na jedno oko dám zlatý třpitky.
ty vole. Na jedno oko dám zlatý třpitky a na druhý stříbrný, protože to tak prostě se k sobě sedí. Tady tyto třpitivý linky mám z AliExpressu. A hrozně mi něco takového chybí normálně v obchodech. Kdysi strašně dávno, několik let zpátky, měli takovéhle třpitivé linky v Kiku. Fakt jako v Kiku. Tady tohle. A ty byly naprosto úžasný. Kolik stály? 25 korun. Ony stály 25 korun. A fakt byly jako perfektní. A strašně fakt říkám, něco takového mi tady normálně chybí. Jdu udělat linky. Takže zatím. Pa, pa. Líčení očí je hotové a musíte uznat, že to vypadá fakt jako dost dobře. Teda alespoň mě se to líbí. Já jsem z tady tyhle mrňavý pletečky nadšena. Jdu teďka vyzkoušet i ty tvářenky. Přemýšlím, jakou dám, aby to vypadalo dobře. To podle mě nějak namixuju. Použiju tady vějířek, protože on je dobrý na ten nos. Já to miluju. Ještě bych chtěla tady použít náš jakože rozjasňovač. Teď mi vyloženě nos svítí. Já jsem unešená. Nebo unesená. Ježiš, ta čeština. Skvělá paletka. Za 300. Pohoda. No a teď už můžeme konečně přijít na rty. Nemám od toho žádné velké očekávání. Upřímně čekám, že to prostě bude jenom obyčejný průsvitný lesk. A to asi tak nějak všechno. Pokud bude vonět nebo něco, hádám, že to bude bonus. Ale jinak fakt nic od toho nečekám. Ale teda lesk za 150 nebo kolik je celkem dost. Mě by celkem zajímalo, jestli to složení obecně tady těch věcí je nějak lepší oproti normálnímu make-upu. Tak jo? Pa. Proč jsem si myslela, že štětiček bude v tady tomhle? Oh, voní to. Voní to jako moje dětství. Voní to jak nějaký bonbon nebo něco. Grape. Hrozno? Jak se tomu říká? Snad jsem vám tu vůni nějak přiblížila. Mám jenom tu vzpomínku na tu vůni. Očistím si rty. Tak a myslím si, že to má trošku třpitky. A není to úplně tak běžný lesk, zkrátka takový to želé, ale má to trošičku jinačí strukturu, se mi zdá. Cože mám úplně k prdu, ale vám to úplně jedno. Už vím, co mi to možná připomíná na těch rtech, jak si dáváte balzam na rty. Taky ten tuhý, jak si ojedete ty rty, tak přesně tento pocit mám právě. Možná proto to má trošičku tu jinou strukturu. Ale vypadá to v pohodě. Prostě lehce třpitivý. Lehce lesklý rty. Tam se nedá co pokazit. No a přátelé, jdeme na poslední produkt, na který se fakt dost těším. Je to třpitivý rolon na tělo a obličej. Už ani nevím, jaký další barvy tam měly, ale tento se mi líbil nejvíc. A myslím si, že tohle by mohlo být něco, co bych mohla jako více využívat. Jinak bych to tam asi nechala, ale jelikož mám ráda třpitky, ráda si je dávám na tělo, na obličej a kdo ví kam, tak jsem to zkrátka musela koupit. A jdu to otestíkovat. Dává to teda hodně toho gelíku a decentně těch třpitek, nebo jak se to vezme. Asi tak akorát, jenom ten gelík je víc vidět, ale věřím tomu, že jakmile to zaschne, tak to bude v pohodě a bude to decentní a budete se prostě hezky třpitit. Na obličej bych to asi zrovna nedávala, možná fakt jenom to jemně poťupat prstem, ťupnout na to, ťupnout na obličej, ale že bych jela po obličeji tím, protože ono to fakt dává hodně toho gelíku a pokazili byste si make-up. Jedině pokud byste ten make-up neměli třeba. Ale třeba takhle na dekolt si myslím, že super. Už to pomalinko zasychá a vypadá to dobře. Dívejte se, jak si třpitím, jak disco gula. No, a to bychom měli? Jo a tady tyhle dudlíky jsem objevila v New Yorku. Bylo to na nějakém jiném řetízku, já jsem si to dala na choker, protože prostě mám radši. Takovýhle dudlíky a céčka a takový ptákoviny, tak jsem měla jako děcko a já jsem je musela mít. Že do tady tohle videa je to podle mě dokonalý. Taková nostalgie. A teda, make-up dětskými produkty máme hotový. Zbožňuju to, vypadá to skvěle. A já jsem nadšená. Upřímně jsem tohle asi ani nečekala. Věřila jsem, že to bude jakž takž dobrý nebo malinko použitelný, ale že až takhle. Fakt jsem mile překvapená a myslím si, že to můžu s čistým srdcem doporučit. Ať už dětem, tak klidně i vám, jako proč ne? Já myslím, že ty stěny vypadají opravdu dobře a ještě k tomu máte řádně ujeťáckou paletku designovku. Určitě mi dole v komentářích zhodnoťte tady tento look. Budu moc ráda za veškeré vaše připomínky a názory. A to by bylo teda pro tohle videjko všechno. Já doufám, že se vám líbilo, že vás zbavilo a třeba i klidně pobavilo, nebo alespoň zkrátilo dlouhou chvíli. Já se vás v každém případě budu zase příště, nezapomeňte mě se na mém Instagramu, zach tady odběr, zvoneček, nějaký milý komentář, díky, nebo členství. A mějte se krásně, vaše Evžu.